velitel zásahu, jako přijede Evelyn, bude jako prostová skupina a vynáší skupina za vámi. Velitel zásahu přijede. Veliteli zásahu, zde velitel Evelyn, jsme na místě 1 plus 320, přijede. Taky, veliteli zásahu útočný pro číslo 2, provádíme hasební práce na půdě přijem. Jít jim pomoct s vyproštěním osoby ven a když tak vystřídat a doplnit tady ten holec, jo? Jo, dobré. Podám ti vanu, jo? Jo. Pro číslo 2 zde velitel zásahu zprávu potvrzují, pro číslo 1 naproti vám jde Evelyn, dýchací technice a... Pojďme, Pichy, doplnit vodu, jo? Bacha tady dole, jo? Jsou tady policisté, je tam díra, Takže tady tam, doprava a nahoru? Doprava, tady doprava, nahoru a v mezipatře bude. Taká. Útočný polou, posílám vám Evelyn. Jdeme nahoru, jo? Veliteli zásahu, zde velitel Evelyn, provádíme hašení pomocí 2 přeproudů a provádíme průzkum půdy, zatím jsme nikoho nenašli, přijem. Veliteli zásahu, zde velitel Evelyn, lokalizaci ti potvrdím za chvíli, až dokončíme průzkum pomocí termokamery a přetlaková ventilace se může nachystat, přijem. Veliteli zásahu, zde velitel Evelyn, síly a prostředky dostačující, přijem. Velitel Evelyn, velitel zásahu, takže za chvíli likvidace. Přijem. Ano, potvrzuji likvidace, přijem. Dobrý, já to jo.